ten člověk si podnese to slovo. Amen. Amen. Že to není jen tak na prázdno. Tak poslouchejte, tady je semeno. A já to semeno teď sázím. A spadne jenom do úrodní půdy. To je úrodná půda. Amen. Jsme všichni úrodná půda. Amen. Tak to brzy zjistíme. Tak, pojďme do Janova, 2. kapitola, verš 15. Tak tedy počkám. 2. kapitola, verš 15. Nemilujte svět ani to, co je ve světě. Milujete-li kdo svět, láska Otcova v něm není. Nebo všechno ve světě je, po čem chtí tělo. A co chtějí jeho oči a na čem si v životě zakládá, není z Otce, ale ze světa. A svět pomíjí jeho chtivost. Kdo však činí vůli Boží, zůstává na věky. Tohle je takový krásný slovo. To je nádherný slovo. A když se to rozeberete, můžete vidět, nemilujte svět, protože ve světě nic není dobrý. Svět je samá touha těla, touha očí a chtíče. Můžeme to vidět v zahradě Eden, kdy Eva byla svedená díky tomu, že Hati našeptával lež a říká, podívej se na to, jenom takovou si to vypadá dobře, to jako, vem si to, budeš porovná více k Bohu. My kolikrát chceme peníze, chceme ty nejlepší věci, protože to má soused, protože to má ten druhej, kdy chtíme potom. Ale to nás může zkazit. A já bych chtěl říct dvě věci. A když jsem seděl jednou a to bych přišel a říkal taky, potřeboval bych, nebo můžu dneska no, ten tablet. Věřím tomu, že nám to dá mnoho. Můžu dneska tablet, on měl zakázaný, protože jsme se s manželkou, s Lucinkou bavili o tom, že budeme nějakou dobu dodržovat a hlídat. Ne je hlídat, aby nemohli nic, ale je to velmi důležité, aby rodič věděl o všem, co dělá jeho dítě. Protože když pak se koukají na nevhodné věci, může to být v něm a může to růst v něm. Někdy to vypadá pro to dítě, že to je zákaz, ale ten zákaz vede k dobrotě. A co chci říct, to bych říkal, můžu ten tablet už jakoby, a já mu říkám, Tobíku, stál jsi, probudil se, řekl si Bohu ahoj, nebo prostě pozdravil, zhodl se s Bohem, nebo jsi plnit ten tablet a potom je to. On říká tati, no dobře, a ten tablet mi dáš. Já jsem si uvědomil, že svatý ke mně promluvil tu chvíli. A věřím tomu, že promluví každému z nás. My můžeme mít všechno. Pro nás je to připravené. Peníze, auto, majetek, úplně všechno. Ale záleží, kdy je Boží čas. Amen. Záleží, kdy je Boží čas. Já to vysvětlím. Kdybych dovolil Tobíkovi, můžeš si vzít tablet, buď na ně, tak ten tablet ho může zkazit. I když ten tablet, když bude koukat na nevhodné věci, bude hrát, bude koukat na karate nebo na různé takové věci, ten tablet může ničit. Je to dobrá věc mít tablet, ale použij to v správném směru, protože jinak je to může zničit. Cukroví, sladkosti jsou dobrý. Můžeme používat a máme rád dorty, co? Těšíme se na dorty, co? Chlebíčky, řízky. Co dneska pocitný mám to dnes? Řízky, že jo? Ale může nás to zkazit. A to je důvod, proč potom říkáme, Bože, už mi dávám neříze. Chtěl bych zdravení, Otče. A přitom ty věci jsme došli pomalu kručku po kručku, kdy je to možná dobrý a vypadá to jídlo je dobrý, ale může nás to zkazit. A my někdy vidíme, říkáme, Bože, jde to tady. Ty peníze, je to zaslíbení a tady to je to pro mě teď. Ale záleží na Božím čase, protože tě to může zničit.
Víte, že Bible říká, že boháč vejde jenom málo vždy těžce do Božího království. Proč? Protože je zvyklý na majetek. Protože je zvyklý a nechce se toho málo, kde si to chce vzdát. Vemte si, že vám dá Bůh miliony. A budete mít miliony. A ty miliony vás zkazí a poručí od Boha. Proč by to Bůh dělal? Dejme si někdy otázku, proč by to Bůh dělal? Když on zná, on vidí. Ale my nikdy nevidíme a brečíme. Já to nemám a ten to má a to a tamhle to vysvět, já jsem tvoje dítě a dej mi to. Někdy ti to nedá jenom proto, aby tě přilákal blíž Bohu. Někdy, když jsi v nemoci, kterou dostaneš, třeba od ďábla nebo někde, a jsi v nemoci a prožíváš a říkáš Bože uzdravně, Bože uzdravně, Bože uzdravně, Boží čas je nejlepší. Chci vám něco říct. Někdy to vypadá, všichni jsme někdy byli nemocní a všichni se držíme a bojujeme dobré boji víry. A říkáme, Bože, tak jsem uzdravená, protože tvoje rány mě uzdravily. A Bůh může udělat lousknutí prstu, že najednou všechno zmizí a ty budeš mít úplně všechno krásný. Ale představte si, kdyby to tak bylo. Tak by ses nedostal k víře. Nebojoval bys si dobré boji víry. Nevybudoval by ses na těžší chvíle. To je důvod, proč někdy Bůh říká, nepotkala vás ještě zkouška na vaše síly. Musíme být ve zkoušce, aby jsme dosáhli zaslíbení. Amen. Odpověď. 1. Jan, 3. kapitola, teď do druhýho, prosím vás, teď to bude řezat. Ale věřím tomu, že jsme křesťané, který chtějí být vypadat jako Kristus, ne který chtějí být jako svět. 3. kapitola, 1. Jan, 3. kapitola, verš, začnu od 3. Každý, kdo má tuto naději v něho, usiluje být čistý, tak jako je on čistý. Každý, kdo se dopouští hříchu, jedná proti zákonu Božímu, neboť hřích je porušení zákona. A víte, že Syn Boží se zjevil, aby hříchy sňal, v něm žádný hřích není. Kdo zůstává v Synu? Verš 6. Kdo zůstává v Synu, nehřeší. Kdo řeší, ten ho neviděl a nepoznal. Ten, kdo zůstává v Synu, nemůže řešit. Přesto, kolik, když se zeptám, tak všichni ruce možná budou nahoře. Kdo si myslí, že je možný žít bez hříchu? Jenom jeden. Kdo si myslí, že je možný žít bez hříchu? Ale je to možný! A tu laťku musíme mít nahoře. Víte, proč to není v mnoha očích možný? Tomu dojde. Víte, proč to není možný v mnoha očích? Protože koukáme na hřích, koukáme na tělo. A vidíme, že jsme nedokonali. Vidíme, že padáme. A proto říkáme, není možný žít bez hříchu. Protože koukáme furt na hřích. Máme před očima my sebe. Koukáme, že zalže někdy, když nechce. Já určitě se mi to stalo, když jsem se přistihl, jsem zalhal a nechtěl jsem zalhat. Já jsem si žil všichni. Určitě. Nikdy se vám nestalo, že jste zalhali a nechtěli jste zalhat. Prostě, je to tak. Proto Pavel říká v Římanům zase, že když že to je hřích, který žije v nás. Ten hřích potřebuje být mrtvý. My potřebujeme být mrtvý hříchu, aby jsme mohli žít Bohu. Amen. Hele, úplně na rovinu. Každý, kdo se dopouští hříchu, jedná proti Božímu zákonu. Každý, kdo je v hříchu, jedná proti Bohu. My někdy okecáváme řík, jakoby, že ale bratře, každý bude řešit, dokud tady žije. Pozor na to. Každý bude řešit. Víš, každý se narodil do říchu. Ale Bůh přišel, aby ten řík sněl. Aby vy jste mohli žít v milosti Boží, ne v říchu. Problém je, že my máme svědomí, když se probudíme, že jsme říšní lidi. Nemůžeme koukat na hřích, na naše nedokonalosti, protože Bible říká, stavujte se a koukejte
na to, co je dokonalý. Musíme koukat na to, co je dokonalý. Co je dokonalost, co je dobrý. A to je Boží slovo, to je Bůh. A když budeme mít tu laťku, potom hřích v našem životě bude odbouráný. Furt a furt a furt. Každý z nás ještě nikde padá. Každý. Ten dobrý boj víry budeme bojovat do konce tady toho života, dokud budeme dýchat tady na té zemi. Ale když budeš v ně, tak nebudeš zřešit. Protože Kristus v tobě bude svítit skrze tebe. Amen. Amen. Neznamená to, že sleduj. Teď jdeš v Kristu a jdeš ve slově. To znamená to, že neřeší, protože slovo nemůže řešit. Je to tak? Slovo je Kristus. Slovo nemůže řešit. A když ty chodíš ve slově, nemůžeš řešit. Proto máme obnovat naši mysl, aby jsme neřešili. Aby jsme utekli z hříchu. Hřích není jenom to, že máš cigaretku a děláš pafáč. Ufáč. Hřích není jenom to, že jdeš automaty, že bereš drogy. Hřích je všechno, jakákoliv nevěra vůči Bohu. Když Bůh říká, že jsem uzdravený, a Bůh říká, že já nejsem uzdravený, je to hřích. Hodně lidí se zaměřuje na hřích a jenom a automaty a drogy a tamto a ty děláš tamto blbě a ukazuje jako ďábel. Bacha, někdy je to tak, jako že ukazuje ďábel, ty řešíš, ty nemůžeš hrát, ty děláš tamto, ty nemůžeš tamto, ty nemůžeš tamto, ty nemůžeš tamto. Ano, když přijmeme Boha jako za svého spasitele, tak od církve se očekává, že budeme vypadat víc a víc každý den jako on. To znamená, že víc budeme vypadat jako on, tím víc budeme ničit hříchy ve svém životě. A nebudeme je mít. Pepo, pojď sem na chvíli. Já bych si měl říct ženu, ale on sebe. Ty jsi takový podobný. Já už jsem to jednou říkal, ale je to důležité si vzít, aby jsme porozuměli, o čem vlastně mluvíme. Zastrž se trošku. Prosím vás. Aby jsi byl pěkná, ne? Jako trošku jako rozumíš. Aby se z toho spodu to dostanu nahoru. Ne, ale nevidět, že nekoukáme na to, jak člověk vypadá, ale milujeme. Co? Koukáme, vidíme, jako Bůh. Amen. Takže jedno, jestli má příško, ta žena. Co? Amen. Jestli má zarostlý to nevadí. Já mám, my máme, mimochodem máme stejný. Figury máte. Tak, poslouchejte. Aby jsme se k tomu dostali. My se zamilujeme. Ne za nás. Jsme zamilovaní. Až tak. Berte to, že to je žena. A teď my jsme... Koukej na mě. My se do sebe zamilujeme. Pepčo, lásky tu mě. A teď Pepa, jakým životem žil, a já, jakým životem jsme žili, se začneme sjednocovat, protože já nechci ublížit jí a ona nechce ublížit mě. To znamená, že když já něco nemám rád, například, tak to nebudu dělat, tak to nebude dělat, aby mě zranila. Když se milujeme, on nepůjde a nebude mě podvádět, protože mě miluje. A chce být se mnou. Je to tak? Je. Kdežto, když nemáš nikoho a jsi takhle svobodný, tak si no, můžu tamto, rozumíte mi, a tamto, jsi takovej. Ale jakmile se zamiluješ, najednou ten dřív i ta myšlenka uteče. Už tam není. Proč? Protože miluje tu druhou osobu. Automaticky, on se nemusí snažit neřešit. No to jde automaticky. Proč? Kdo se pokoušel být synem nebo dcerou Boží? Pokoušel jste se o to někdy? Jestli jo, je to špatně, protože vy nemusíte, vy se mu narodíte jako syn a dcera Boží. Vy to přijímáte vírou. Vy se nesnažíte být synem. Ani dcerou. Vy jste? On se nesnaží neřešit, protože miluje Boha. A když miluje Boha, tak nechce ho zranit. Nebude řešit. Není to složitá věc. Není to to, že já dělám to a musím přestat, to nejde, já řeknu si, ne, já ti něco povím. Jestli je tvoje srdce pevný, a teď poslouchejte všichni kuřáci, jestli je tvoje srdce pevný, vem tu cigaretu a řekni, tohle je víc, anebo Bože, ty jsi víc. Koho uctíváš? Tu cigaretu, anebo Boha? Bože, já
Já tě miluju. Vzdávám se pro tebe, říchu. Já jsem to udělala, bratku. Já taky. Proto o tom můžu mluvit. A bavili jsme se posledně, že i hodně lidí tady prošlo tímhle s tím. Ale nejde o to, co chci já ukázat. Neokecávejme si řík. I Bůh mě stejně tak miluje. Je to tak, on tě miluje, ale proč se ukecávat řík? Proč nebyj čistý, když Boží slovo říká, buďte čistý, jako já jsem čistý. Proč se ukecávat plno věcí? Ale on mě miluje, podívej. A nebude dělat věci, které já prostě nemám rád. Když se zamiluju, chci, aby byla šťastná. Je to tak? Tohle tady růže, já tady to, nemyslí. A její myšlenky jsou jenom na vás. Jak přijdete domů, jak vás obejme, jak dáte pusu. Je to tak? Máš takový myšlenky? Tak jako kruží, já půjdu domů. Tak hele, předtím jsme se bavili na neumyslný lži, jo? Já ti věřím, ale. Tak si sedí, prosím tě, děkuju. Pročo, to si chtěl slyšet, že? Jo. Takže všichni se těšíme na svý potěžky. Amen. Je to tak, když milujete Boha, když se zamilujete Boha k Bohu a Bůh miluje vás a vy jeho, co pak neukazujete v svým životem to, že ho milujete? Nestačí jenom o tom mluvit, Bože, miluji tě. Ve vašem životě to musí být vidět. Ten skutek je váš život. Váš život mě, miluji tě, Bože. Zdávám se kvůli tobě. Skončím říkem. Chci věřit jenom tobě. Protože kdyby jsme věřili Bohu, nedostaneme se k operaci, nedostaneme se těm věcem. Nikdy jo. Ale mluvím o tom, že si to děláme někdy sami. Je potřeba říct dost říchu, aby řík neničil naše tělo. První Jan 3, 4, to přečtu a půjdeme ještě dál. Každý, kdo se dopouští říchu, jedná proti zákonu Božímu, neboť řík je porušení zákona. Respektivně řík je nevěra vůči Bohu. Nevěra znamená, podvádíš. A říkáš, Bože, jak já miluju. Podívej, mám rybičku na čele, na autě, doma. Miluju tě. Jdu do církve, jsem křesťan. Můžu se vás zeptat na jednu věc. Když dáme auto, když sedeme do auta a jsme řidiči, dělá to z tebe auto? Ne. A když křesťan jde do církve, dělá to křesťan z něho? Ne. Nedělá. Jeho život. Tak, jak jedná, tak, jak se chová, tak, jak jde je, to určí, jestli je křesťan. Včera mi psal jeden pán a napsal mi, Bůh ti žehnej, bratře, potřeboval bych modlitbu za uzdravení. A já mu napsal, že jsem nebyl furt na, nejsem furt na mobilu, takže jsem mu napsal za půl hodky jednou nebo prostě, když tam jsem. A napsal jsem mu, ahoj, o co jde? A on mi napsal, křesťané by se neměli zdravit, ahoj, už nežijeme ve světě. Křesťané by se měli zdravit, Bůh ti žehnej. A vy když jdete Bohu, čím víc jdete Bohu, uvidíte pravdu. Skrze Boha, tím víc poznáte, kdo nebo co přichází k vám. Já mu napsal, tak jsme se nějak bavili, o co jde a tady to, co teda potřebujeme, napsal. Doplužím ti otázku. A napsal mi, a co je víc, víra nebo skutky? A já mu napsal, to je zkouška, anebo se mě ptáš? Odpověz prosím, na co napsal, promiň, nezlob se, omlouvám se, na to nemám čas. Prosím vás, někdy vám chci něco říct, bez lásky nejsme nic. Můžeme znát slovo, a já byl taky takový. Chtěl jsem z začátku ukázat, že ty vědomosti tam jsou, že to slovo, že ho rozbombarduju, kdybych měl psát, ale teď už to nemůžu dělat. Proč? Protože milujete ty druhý. Proč byste se ukazovali svoje ego? Proč byste měli ukázat, že jste lepší? Když už nežijeme my, ale Kristus nás tam není slavný. Amen! Proč bysme... Nebude lidi, nebude Boha. Přesně tak. Jako neznamená to, že znáš slovo a že tam, víš, nebuďme farizové, který prostě bouchali Ježíše a chtěli ho nachytat a hledali jakoukoliv čárku, co udáš v době.
cokoliv napíšeš, takhle to není, je to takhle, nehledejme to, nepřeme se. I kdyby to tak nebylo, je to jedno, milujeme se, navzájem. Nezáleží na slove, záleží na životě, na tom, jak žiješ. Není důležitý to, co mluvíš. Je důležitý, jak žiješ. Moc důležitý téma. Pět, a víte, že Syn Boží se zjevil, aby hříchy sněl a v něm žádný hřích není. Kdo si už zůstává nezřeší, kdo řeší, ten ho neviděl ani nepoznal. Není to tvrdý. Kdo řeší, ten ho neviděl ani nepoznal. Není to tvrdý. Někdy si říkáme, ale každý řeší. Ale Boží slovo říká, kdo řeší, neviděl ho a nepoznal, ho nezná. Tak jak každý řeší? Proč jako by každý říká, ale každý řeší, bratře? Když tady říká Boží slovo, když si že řešíš, tak to nepoznal ani nevíš. Protože to slovo Boží se nedostalo do tvýho srdce, dostalo se jenom do tvých uší. Dostalo se tak, že jdeš do církve, sedneš do církve a máš slovo a řekneš jo, haleluja, paráda, a jdeš ven a zapomeneš, jak jsi vypadal. Zapomeneš na to slovo. Budeš si pamatovat tohle kázání za rok? A nebo když řeknu pocem, v jméně Ježíš buď uzdravená, protože máš problém a budeš si pamatovat to uzdravení, budeš si pamatovat ten život, budeš si pamatovat, nebudeš si pamatovat každý slovo, budeš si pamatovat to, co zase je, to, co spadne do tvýho srdce. Budeš si pamatovat život. Život je důležitý. Byli jsme jednou kázat v Brně a my jsme přišli kázat ven Brně a tam jeden přišel jedný osobě, byla tam bezdomovkyně, otevřel Bibli a začal číst Bibli. Vypadá to v pořádku, vypadá to, že to je hezký. A začal, ten, kdo řeší, bude uvlčen do pekla. A ty si řeknete, ale to je Boží slovo. Ale Ježíš přišel kázat dobrou zprávu, aby tě právě z toho pekla vytáhl. Ne, aby jsme uvrhovali ty lidi. Co pak neví ten člověk, že řeší? Co pak neví, že dělá špatné věci? Co pak ty nejsi ten posel Boží, který jde a vytáhlo jim z té špíny? Někdy říkáme furt amen, amen, amen. A vypadá to, že to je Boží slovo. Ale bez lásky nejsme nic. Gabi? Já to řeknu. Kdo je narozen z Boha, nedopouští se hříchu, protože Boží syn v něm zůstává. Ba ani nemůže řešit, protože se narodil z Boha. Wow. A teď je otázka, tak jsem narozen z Boha nebo nejsem z Boha? Protože já řeším. Tak jak to je? Sledujte. Člověk řeší, když má neobnovenou mysl. V tom daném úseku. V čem řešíš, nemáš obnovenou mysl. Rozumíš mi? To, co já řeším, spadám, je to proto, protože nemám obnovenou mysl. Tudíž nepoznal jsem jako osobní vztah mýho spasitele v té situaci. Znám ho jenom jako Karla Gotta. Ale nikdy jsem s ním nežil. Znáš ho, víš, že tam je, ale nikdy nemáš osobní zkušenost s Ježíšem v té situaci. Jdeš to. Když neřešíš v nějaké situaci a jdeš v Božím slově, znamená to, že si máš pláž Krista, jdeš v Kristu a Kristus v tobě a ty neřešíš a řík na tebe nemůže. Žádná skulinka na tebe nemůže, ani ďábel na tebe nemůže. Proč? Protože neřešíš. Znamená to, že člověk, když neřeší, je ochranní bariéře, jako byl Job. Rozumíme? Dává to smysl. Když nemáš obnovenou mysl a v něčem řešíš, máš otevřený dveře pro hřích, který tě ničí. Takže člověk může být úplně perfektní a dokonalý ve slově, může žít v uzdravení, dám příklad, v uzdravení úplně super, nedává místo, ale v jiné situaci může dát místo. Rozumíme si? Proto znamená to, že musíme obnovovat svůj mysl, aby jsme poznali Boha v těch situacích, kde padáme. Aby jsme byli a stali se pevnějšími pro Krista. Je to moc dobrý. Jdeme na rozumbané do Božíce říků. Amen. Prosím vás, pojďme se ještě... Jdeme dál. Verš 10. Furt v 3. kapitola, verš 10. Podle toho lze rozeznat děti Boží a děti ďáblovy. Bible nazývá děti Boží a děti ďáblovy. Proč děti ďáblovy? Protože pokud nejsme obnovení, žijeme pořád ve lži, která přichází z neobnoveného člověka, pádu člověka. Je to moc důležitý. Hele,
když Adam a Eva zřešili, Bůh řekl, když budete jíst toho, určitě zemřete. Ale oni nezemřeli, žili dál. Tak jak ti to je myšlení? Že zemřeli duch. Oddělili se od Boha. To znamená, že řík je jako pěstoun, je vychovávat. Znamená to, že řík rostly do říku. Proto je přirozenost řík, když se dítě narodí a vemeš hudlík a začne se stekat. Protože přirozenost říku je to, že se rodíš do říku. Proto potřebujeme spasitele. Takže Bůh řekl, jistě zemřete, ale oni nezemřeli. Znamená to, že zemřeli v duchu. Byli oddělení od Boha. Ale Bůh nám dal dar Ducha Svatého, přišel, obětoval se za nás, aby jsme znova mohli žít, ožít Bohu. Ale proto, aby jsme ožili a vypadali stejně jako On, musíme obnovovat svůj mysl Božím slovem, aby jsme zpátky viděli to, co bylo ztraceno za raději. Dává to smysl? Neboť to je zvěst, kterou jste slyšeli od počátku, abychom se navzájem milovali. Ne jako Kain, který byl z ďábla a zabil svého bratra. A proč ho zabil? Protože jeho vlastní skutky byly zlé, kdežto bratrovi byly spravedlivé. Bůh vidí do tvýho života. Bůh vidí tvůj motiv, tvýho srdce. Bůh vidí tvůj motiv, tvýho srdce, jestli chceš to udělat pro sebe, nebo jestli chceš udělat pro lidi. To je důvod, proč nejsme ještě tam, kde bychom měli být, a to je důvod, proč nedostaneme věci od Boha, proč kdybychom je měli dostat. Proto Boží čas je největší čas. Proto Bůh nás chce začít s tím málem, aby nás vytrénoval, aby jsme dostali víc. Jsem rád, že to je nahraný, protože to by tohle bych nevymyslel po druhý. Když chceme, musíme začít s málem. Když začneme s málem, začneme a Bůh nám bude dávat víc a víc a víc. To je důvod, proč ty, když si řekneš, a tady mám tohle a tohle, když si stěžuješ, brání ti to požehnání. Nemůžeš dostanout požehnání. Musíš být vděčný za každou situaci tam, kde jsi. Musíš být vděčná Bohu za to, a protože když jsi vděčná, je to zkouška pro toho, aby jsi prošla tu start, ten start. Aby ti Bůh dal víc. První list Janův, 5. kapitola, jsme v prvním listu Janův, jdeme do verše 18. Víme, že nikdo, kdo se narodil z Boha, neřeší, ale Syn Boží je chrání. To znamená, že Syn je slovo Boží. A když Syn je slovo Boží, slovo tě chrání, protože jsi ve slově. Amen. Super, nádhera. A zlý se ho ani nedotkne. Víme, že jsme z Boha, kdežto celý svět je pod mocí toho zlýho. Proč myslíme, že chodíme do církve, aby jsme vypadali jako ty všichni venku, kteří nemají Boha? Ne, aby jsme vypadali jiný. Aby jsme žili bez němu. Aby jsme žili ovoci ducha. Pokoji, lásky, trpělivosti, radosti. Aby když se na vás podíváme, ne my, ale lidi venku, aby viděli Krista. To je smysl toho, proč umřeliš. Aby si mohl použít tebe, protože ty jsi jeho ruce, ty jsi jeho náma. On si tě chce použít. Ty jsi jedinečný semeno. Nikdo není jako ty. A pokud promarníš svoji situaci, jako mnozí, kteří nedosáhli zaslíbení. Ale Bůh, tam, kde jsi v práci, tam nemůžu být já, tam nemůžu být Baruška. Tam, kde jsi, tam, kde je Petr, nemůžeš být ty. Tam, kde jsi ty, nemůže být zase Pavel. Znamená to, že Bůh chce být našima rukama, našima nohama a našima ústama. Ale proto, aby si nás mohl použít, potřebuje vyčistit to potrubí, aby mohl plout Duch Svatý jako ryba ve vodě. Amen. Haleluja. Amen. Víme, že Syn Boží přišel a dal nám schopnost rozeznávat, abychom poznali, kdo je pravý Bůh. A o tom teď mluvíme. Aby jsme netoužili po tom, co touží tělo. Oči, dychtí. A chci to. Aby jsme toužili po tom, aby jsme zvedli ruce a toužili po tom, co chce Bůh. A jsme v tom pravém Bohu, protože jsme v jeho Synu Ježíši Kristu. On je ten pravý Bůh a věčný život. Děkuji, děti, varujte se modlářství. Víte o tom, že modlářství může být možná i ta cigareta.
Víte o tom? Já vím, že to tvrdí proti Bohu, ale my se potřebujeme zbavit těch věcí. A ne si to okecávat s proměnutím. Je to dobrý, Bůh mě miluje a bude mě milovat, protože já můžu tomto dělat. Bůh tě bude milovat, ale nezapomeň, že nenávidí řík. A nezapomeň, že tady jsou dvě židle. Jedna je boží a jedna je ďáblova. A my nemůžeme sedět na boží, když jdeme do církve a říká Halleluja, a všichni, kdo tě vidí, řeknou, ty je trpný do církve, tam má ten život, vidíš to, to je fajn, to je paráda. A potom jde z církve, tam pár lidí, kde není. Co, bratře, co? A ví, že Bůh mě miluje, ne? Bible říká, že takový Bůh vyvrhne z úst. A víte proč? Všeho z úst. Protože ten člověk je vlažný. Sedí tam, i tam, podává si ruku s říchem a ne s Bohem. Tak to znamená, že sedí na Bohu? Já vám vysvětlím, co znamená, že u vás Bible vyvrhne z úst. Nemůže sloužit mému pánu, ale vyvrhnout z úst znamená tuhle věc. Mimochodem, slova Lucinky. Vám teď řeknu dnešní ráno, Duch Svatý to všechno spoluje. Vyvrhnout z úst, Bůh nelže a nemůže lhát. Je to tak? Bůh je láska. To, co řekne, je pravda. Jeho slovo, které vychází z jeho úst, je pravda a nic než pravda. Když ty jako jeho syn nebo dcera mluvíš nebo děláš jiný slovo než Boží slovo, vyvrhne takový úst, protože to není jeho slovo. Sledujte. My, když zvedáme ruce, musíme být souhladu s Bohem. Naše srdce musí být souhladu s Bohem. A když je souhladu s Bohem, jdeme souhladu s Bohem, nevadí, že spadneme, nevadí, že spadneme do říchu. O tom nemluvím. Protože Bible říká, že když spadneme do říchu, sedmkrát se zvedneme, staneme, jdeme dál s Bohem. Co to znamená, že spadneme? Že ujedeme, můžeme řešit. Ale nesmíme zůstávat v říchu. To je rozdíl. To znamená, že my, Upřímně teď, když se probudíte ráno, musíte stát s podvědomím spravedlnosti, ne říku. Pokud státe s říchem, že ještě máte plno říku, tak myslíte, že jste zaměřený jiným směrem, než byste měli. Protože máte koukat tam, kde se chytí pravici. Protože jenom to vás vytáhne z říku. Nevytáhne vás z říku, než budeš bojovat sama se říkem nebo sám s říkem. Takže musíte tohle odbourat, protože to dám se před zetí. Můž spadneš, nebude trvat dlouho, než budeš. Musíš koukat nahoru, kde tě vytáhne Bůh. Proto srovnej Boha a řekni, Bože, miluju tě, abych ti dokázal, že tě miluju. Co třeba krásné manželské pár, co udělá Pavel, když miluje Barušku? Řekne, miluju tě? Ne. Bude k ním, povejme jim, rejus. Je to tak? Je to důkaz toho, že to, co mluvíš, je pravda a ty se taková. Nemůžeme říct, Bože, miluju tě. A potom ten tvůj skutek, to obětí a ta láska to není. Co řekne Baruškovi Bohovi, když tady to nebude dělat? Ty jenom tak mluvíš. Ty jenom mluvíš, ale tvůj skutek jde. Je to tak, kdyby to tak bylo. Je to tak. Jistě. Je to prostě tak. To znamená, že musíme se tím stát, tím slovem. Je to tak? Musíme se stát tím slovem? Prosím vás, staňme se láskou. Nebuďme farizové, že když něco udělá někdo blbě, nebo něco udělá, buďte vy tam, který vy jste ty, který pomůžou. Nebuďte ty křesťané, který odsuzují.
Protože to není církev Boží. Církev Boží je, která přináší lásku. A když ten člověk spadne a řekne, hele, tu furt chodí do církve a furt dělá tamto, neodsuzujte je. Běžte a pomožte jim. Buďte láskou. Nezáleží na odsuzování. Ten, kdo odsuzuje, je ďábla, není to z Boha. Ten, kdo ukazuje na hřích, to je špatně. A lidi neví, že hřích je všechno, každá nevěra Bohu. Každý prázdný slovo je zlý. Lidi jsou zaměření jenom na to, co dělá to tělo. Ale ve skutečnosti klameme sami sebe. Ten, kdo žije s Bohem, miluje Boha a opatruje se, aby se o ten zlý nedotýkal. To říká Boží slovo. Takže to znamená, a teď bych chtěl krátce ještě do půl, dáme do půl, pak dáme ještě, když budeme taky modlitby a chvály. Ale co bych chtěl říct, protože vím, že bojujeme i někdy jakoby s takovou tu, já bych chtěl někdy mluvit i příště o víře. Víc do hloubky a zase to jakoby trošku zít, protože myslím si, že jako kdybychom z toho vypluli úplně tak jakoby a čekáme vždycky, až nás Bůh jakoby přivede tam, čekáme na Boha, ale přitom mnoho věcí záleží na nás. Jak my děláme ty kroky, jak my bojujeme, jak my veme ten řetěz a prostě držíme se ho. Ne, vůbec nezáleží na Bohu, Bůh udělal všechno. Amen. Bůh udělal úplně všechno. Záleží na nás, jak my si to veme. Někdy jsme dole, někdy si říkáme, Bože, proč není vyslyšená moje modlitba? Proč to tak je? Ale někdy musíme ukázat na tom, že Bůh je spravedlivý a vyslyší svoje děti, protože Boží slovo to říká, když to říká Boží slovo, tak je to pravda. Někdy je tak, že možná musíme mít mysl vyhodit tyhle ty myšlenky pryč, protože něco ti povím. Jakoby ne každá myšlenka, ale je tvoje myšlenka, víte to? Ne každá myšlenka je vaše myšlenka. Ne každá myšlenka vám přijde a hned vy musíte přijmout, jakože je vaše myšlenka. Teď půjdeš na operaci. Čekáš operace? Jak jsem dozvěděl, že tě čeká operace? Řekni mi to. No, sama jsem si to požádala. Sama jsem to požádala. Můžeš dát trošku, aby jsme byli v obrazu všichni? Jak to mám říct, jako... jako držím tu dietu, ale jako nejde mi tam se vzpomínat. Bandáž. No a tu bandáž potřebuji, jako jsem se hodla z toho, protože jsme šli. Dobře, a já můžu být hodně upřímnej. Hodně upřímnej znamená v lásce být upřímnej. Bandáž ti nepomůže v žádném případě, pokud ty nezměníš životní styl. Nemůže ti pomoct. Je to jenom zástěrka toho, že ten člověk se bude cítit dobře v chvíli, že něco udělá, ale nebo nemůže ti pomoct, dokud nezmění životní styl. Není to možné. Prosím vás, hodně věcí koukáme a je tam zástěrka, kterou vypadáme, že to odstraníme něčím, ale hodně záleží na nás. Fakt záleží na nás. Záleží na našem srdci. Holky, záleží na našem srdci. Záleží na tom, jak moc to chceme. Záleží na tom, všechno je možné. A je to možné takhle. Je to možné. Musíme vyndat všechny ty věci z hlavy a mít naprosto přísun Božího slova, aby nás ty věci nebrali pryč. Koukej, já miluji svý dítě, ale kdybych mu dal takhle, kdybych mu dal všechno, co on potřebuje, tak já ho tím ničím. Rozumíte mi? Já ho miluji, ale nemůžu mu dát všechno, protože bych ho zničil. Bůh nás miluje, ale nemůže nám dát všechno, protože nás zničí. Je to tak. My musíme jít, porozumějte té logice, té pravdě. Už nikdy potom nemůžeme říkat, Bože, proč si nás, proč tamto? Ne, řekni, Bože, moje se staň vůle. Pokud je to a prožívám to, co mám prožívat, tak a ty mě řídíš, je to proto, abych se něco naučil. Ale Duchu Svatý, otevři mi oči. To je dobrá modlitba. To je modlitba ta, která tě, který Duch Svatý řekne, s ní něco můžu udělat. Protože si nestěžuje, nebrouká, nenadává na Boha, ale chce změnit svůj život. To jsou věci, které křesťan, jakoby křesťan není od toho, že jde do církve, aby získal poženání, nebo aby byly vyslyšení svůj modlitby od něho. Křesťan je to, aby změnil svůj charakter.
aby jeho charakter nebyl jeho charakter, ale aby ten charakter byl vybudovaný na Boží charakter. Někdy se nám nevím, hele, já dneska musím mít, mám například, jo, mám o 9 Mědelinka, o 9. A musím mít dneska o 2 hodiny dřív, kvůli tomu, protože šéf tam není, tak já budu dělat šéfa, budu na to dovolit a takovýhle ty věci. A mně se to nelíbí, jako tělesně, se mi to nelíbí. Byl bych doma, nechci nikam chodit a tady ty věci, ale je to pořád tělo. Jsme tam my, ještě jsme tomu nemůžeme. A proto nemůžu dostat požehnání, protože dávám prostor tomu tělu. Víte, co myslím tím? Je příklad. Musíme to tělo umlčet. Musíme umlčet tělo, když chce říct, tak když to říct komu bude hodit. Víte, proč mnozí říkají, a já jsem to říkal taky, víte proč, jako všimněte si schválně, jo, ještě jednu věc, jo. Když jste doma a někde nejdou na církev nebo do církve a řeknou doma, že poslouchají, jakoby, že můžu být doma a poslouchat a tady to, všimněte si jedné věci, alfa, až někdy jakoby budete poslouchat doma. Doma může zazvonit vám na nečekaný telefon, když koukáte na nějakou službu. Děti vás vyrušujou, poslouchajte na záchod, jdete na záchody. Potřebujete pít, potřebujete jíst. Těch věcí, co vás vyrušuje, je tak hodně, proto Bůh chce, aby jsme byli všichni spolu. Protože ten čas věnujeme jenom Bohu, můžeme přijímat od něj a určitě nemáme dělat ty věci, co budeme dělat doma. Já to mám vyzkoušený, je to tak. A když se dívám doma, tak najednou mi přijde jako, že v lednici je okurka, a říkám, a teď provází ty boje, všimněte si, to je duchovní boj prostě, to tak je. No, satan, ale satan, já tě co řeknu, tvůj nepřítel není úplně tak satan, ale ty sama. To jítlo. Já vím, že to je špatně zlížet, ale satan si veme jenom to, co může. To, co mu dáme. Přesně tak. Ale když jako dám příklad, jo, ty jsi doma, tvoje tělo ti říká, mám, chci se najít svou řízku. A někdo ti říká, hele, vem si teda tu vodu místo toho. A ty řekne, hele, vodu, ty hele, vodu se nedajem, že to zvolí. A je to tak. A prostě to tělo ti řekne, a to tělo je pánem. Jo, a začne jít. Jsem rád, že to je zvolím, ale to jsou ani věci. Ale jako, já se taky směl, to je se, to je radost. Prosím vás, a to není jenom tohle, to je víc věcí. Jo, ale máš pravdu, to je to. A pak tě vede tělo, nevede tě Duch Svatý. Duch Svatý tě vede na poušť. Duch Svatý tě vede na poušť. A jsi držela půst? No. Co ty na to? 40 dní. No. Aby mě někdy do samotky zavřeli Evropějí půsty. Já vyrazím půjde. Haleluja. To jsou věci, které my musíme odevzdat a dát Ježíši. Spasení je zadarmo, ale pomazání stojí všechno. Pomazání stojí to, že se dáme, že jsme na kříži, uvěřujeme my, ale Kristus. Otče, co ty chceš? Ne já. Stane se tvoje vůle, i když mě to bolí, i když Ježíše zazali, i když tělesně ho to tak bolelo, že my nejsme schopni mu dát přízek. Je to tak. Když mu dáme velmi si tu vodu místo toho řízku, ono to řeže, bolí to, to tělo má křičí, má hlas a řve. Ale to je to, že už nežijeme my, ale jsme se rozhodli. O čem záleží, je naše rozhodnutí. Naše rozhodnutí přestat kouřit, naše rozhodnutí přestat automaty, přestat dělat brádrovi, přestat tyhle ty věci, neříkám, že to děláte vy, říkám všeobecně. A když se dělo, když se dělo. A ono to je vždycky jako drobný kouká na tebe a jo, není to osobní, jo? Prosím vás, je to osobní. Jo? Já jsem taky vždycky seděl v církvi poprvé a vždycky nikdo mluvil a koukal na mě jednou. Takovou vůbec, jako, abych dál najevo a nebojte se. Neříkám, že bude drobný, jo? To už tady byli a to už tady nejsou. Tak. Prosím vás. Je vám to, jakoby zapadá vám to, dává to smysl? Žít bez říku znamená milovat Boha. A když budeš milovat Boha, budeš milovat děti,
lidí a budeš vidět úplně v jiném světle. Ještě vidíme. Nebudeš je vidět skrze hřích. Skrze to, co děláš špatně. Jako svět. Ale budeš je vidět za. Za opory. Budeš je vidět tak, jak je Bůh stvořil. A budeš říkat, to nejsi ty. Ty přece, ty, ta lež, to nejsi ty. Ty jsi daleko víc. A řekneš mu pravdu. A ta pravda ho může změnit. Nemůžeš mu říct, ty jsi lhář, ty jsi ten a budeš grázl a budeš tohle a budeš tamto. Můžeš, řekni mu to, ale potom mu řekni. Ale Bůh tě stvořil jako dokonalost, jako v jeho očích, jako syna. Bůh tě stvořil, že tě miluje, chce, aby jsi vkládal ruce na nemocný a ty byli uzdraveni. Prosím vás, jestli budete chtít, přijďte za minutku, já se budu modlit. Hyperaktivnost. Jo, budu se modlit za to. Přišlo mi to už na začátku, myslím si, že to je svatý, 100%. Vidíte, ale někdy nevíte, jako, co to říkáte, někdy svatý říká, hele, nebo přijde hlas a vy nevíte. A řeknete teď, můžete se urazit na paní, nebo to. To jsou boje, kdy se tam chce zastavit to, co vám dává Bůh. Vy to musíte rád ve. Musíte to rád ve. Protože Duch svatý chce jednat a nemůže, protože ho zastavujeme jenom my. Je to tak? Amen. Ještě bych se chtěl zeptat, chce někdo nějakou, je mu něco ještě ohledně tady toho tématu, chceš něco rozebrat nebo nějakou otázku, máte něco k tomuhle? Jestli ne, tak pojďme postat, nemůžeme. Drahý Otče, děkujeme ti za to, že jsme se tady mohli sejít s mýma bratrama a sestrama. Otče, děkuji ti za to, že ty sázíš Duchu svatý, ty dáváš ty jednotlivý semena. Já se jenom modlím, aby to spadlo do té úrodní půdy, aby ta půda byla připravená, aby půda vydala mnoho a mnoho a mnoho úrody dál a dál a dál, kde bude se pohybovat. Otče, děkuji ti, že ta půda může nakazit jinou půdu, aby ta půda se stala dobrou půdou. Otče, děkuji ti a za to se modlím, aby hřích se jako ty větve nerozmnožoval, ale aby dobro, boží láska a milosrdenství se rozmnožoval ve jménu Ježíše po těle Kristova. Otče, děkuji ti, že to teče z tvýho trůnu. Duchu svatý, děkuji ti, že nám ukazuješ a vyvedeš nás Otce. Děkuji ti, že nás vedeš k Otci. Děkuji ti, že před jeho tváří můžeme stát směle a můžeme vyznávat, že On je Pán. Otče, děkuji ti, že ty nás tak miluješ svojí láskou. Děkuji ti, že nás mění svojí láskou. Otče, děkuji ti, že ty jsi jediný, kdo nás miluje nefalšovanou láskou. Otče, děkuji ti za to, za každého bratra, každé srdce, každou sestru. Haleluja, modlím se, aby to srdce hořelo pro tebe, Otče, v každé situaci. Otče, modlím se za to ve jménu Ježíše. Pomož nám, aby jsme byli spokojeni s tím, co máme, tam, kde jsme, aby jsme mohli.